Takže ahoj, vítám vás u nového videa, zase Violet a tady mám ten nový věci ze školy a tohle video se jmenuje věci, které mi koupila mamka, když jsem šla ze školy. Tady mám štětečky, tady vidíte tohle, takže tenhle štěteček je třeba na linky, má to takhle, to máte na linky. Je fakt dobrý, jo. Ještě jsem ho neskoušel. Tohle je teda na to obočí. Kolem, co dělám? No, na obočí. A tohle je teda na ty stíny. Takhle. A tenhle je tady. Na to taky. Nebo kruhy. A teda štětečky. Tak já tady dostala polívku. Ochutnáme, ne? Dobrá je nudličková. Takhle obek. Já jsem to zapomněla nastavit. Bylo by to takhle jedině. Jakoby takhle. Takhle. Je fakt boží jako. Vevnitř to má takhle. A jestli byste chtěli vidět, jak mi sluší, jako nebudu si stát, tak takhle nějak. A když jdete někam na party, ty šmínky dám takhle semka, jenom abych to nemusela rozepínat a zapínat. Takhle. Jdete na party, máte tašku, máte v tom šmínky. Já řeknu to si. Ježiši, ono pršelo, mě se rozmazaly šmínky. Mě se rozmazaly stíny, pusa, no, obočí a takový, tak si vezmete to, takhle si to upravíte, vezmete si na to, takhle si to, takhle. To, tohle si třeba dáte takhle, to. A nakonec si dáte řasinku, linky, pusu, linky teda tohle, takhle. Hotovo a řeknete, a teďka tam můžu vstoupit, jsem hezká, tak jdeme. Tohle si řeknete a klíďo píďo, máte hotovo. Takže jako doporučuju, kupovali jsme to v Bile, tohle v té tetě, tohle taky, ale ne v tetě, tam kde mají tu kabelku, ty kabelky. Kupovali jsme tři, takže já myslím, že pro tohle video by to bylo všechno a doufám, že jste se pobavili u tohohle videa, doufám, že vás tohle video nebude nudit, dáte mi v případě like nebo odběr a díky zase u dalšího videa.